Dárek dostaneš 29. První člověk, který ukončil Pirátu na submisi. So, watch this fight and you're gonna have a new champion soon. Na první zápas po porodu to bude tvrdý oříšek? Na svůj blížící zápas myslím každý den od snídaně, až se probudím. I got my black belt last year after I won a silver medal at the World Championships. Myslím, že už nenávidím každou minutu svého tréninku, všechno je pro mě za trest. Mě bolí celý tělo, tyjo. Teď jsme se o tom bavili včera v džunglu, že nejhorší, nejvíc si lidi myslej, že si po zápase odpočineš. A to je ta nejhorší fáze v životě fightera, po zápase. Teď, jak jsem rozjetý, jak trénuju několikrát denně, tak všechny bolesti přecházím, nevnímám a v podstatě je vypouštím. V momentě, kdy jsem 3-4 dny po zápase, tak mě bolí všechno. Jsou ty nejhorší muka, které zažívám. Všechno je, to tělo je zrelaxovaný, spadlý, všechno bolí, prášky na bolest, nespím celý noci, takže to období po zápase je pro mě kritický. A protože jsem v takových bolestech, tak se snažím psychicky naladit tím, že žeru, tak ještě přibírám a to ještě mě zhoršuje. Proto já jsem rád rozjetý, protože veškerý bolesti, veškerý odřeniny, veškerý naražení, teď mě nebolí nic. A všechno vás začne bolet po tom zápase, kdy si odpočinete, kdy to tělo vypustí. Pirát je nebezpečný, jako v postoji určitě je nebezpečný, může tam něco z něho vylézt, co Karol Střebo nebude čekat. Já. Klasická dominance, já Piráta vůbec nepodceňuji, on je člověk, který fakt vydrží. Fakt vydrží a já si rád věci lineuju a jak vždycky on říká na tiskovce, jak si představuji, že ten fight bude vypadat, tak já si ho furt představuju, jak to bude a pak se ten proces snažím dodržet. Takže já chci Piráta dominovat. On bude čekat na moji chybu, kterou já nesmím udělat a dřív nebo později ho chci donutit k tomu, aby mi dal submisi. Chci ukončit submisi, to se ještě nikomu nepovedlo. Bylo by to krásné poděkování Jakuzovi za to, jak mě dlouho připravuje. Kálo jsem dal v Bratislavě, teďka submise a své legendární TKO si nechám na konec kariéry. Ale abych pravdu řekl, tak asi se mě bude snažit zkusit natrefovat, mi se bude chtít. Ale on ví, že i když mě bude wrestlit, takže mě stejně neukončí, jako k čemu by mu to bylo. On pokud mě chce ukončit, tak mě musí natrefovat, on ten postoj má dobrý, je tvrdý, nebojí se přestřelky, takže si myslím, že spíš než wrestlit, se mě bude snažit trefit, až bude wrestlit, aby mohl narazit. Jde to? Vysvěle Vánoci, děkujeme. Dárek dostaneš 29. První člověk, který ukončil Piráty na submisi. Pamatuj na moje slova. I train with Michał Pietrzak, is a very good wrestler and KSW fighter. We help together. When he has fight, I help him in preparation. When I have a fight, he helped me. Yeah, it's very good, my friend and my sparring partner. I was a backup fighter in KSW. Unfortunately, all fights it's planned, and my manager called me day after KSW and told me in octagon fight with Cepo on the belt. He saw his fight. He's very good stand-up fighter, boxer's match. He knocked out his opponent. And he very fast wins, 11 win in first round. It's very big challenge for me. And I'm very happy for that. So Piotrek is an actual Babylon MMA champion. And if you watch some of his last fights, he's always explosive. He never gets tired. He always goes forward, punches hard. He knows how to take people down. He knows how to submit them. So watch this fight and you're going to have a new champion soon. So as far as I know, Piotrek's opponent is a brawler. He likes to stand and bang. He's a strong guy moving forward. So we like those type of fighters. Piotrek's going to feel comfortable and he's going to win. I think Octagon is the big organization in Czech Republic.
This event is on 20,000 people in O2 Arena in Prague. It's a very big event, a lot of people. It's very nice, sounds nice. A vy mě na borci, vy mě na ještě, pojďte, pojďte, Olivere. Tady máme rozcvičku, každou sobotu takhle mám vlastně asi takový soukromý skupinový trénink, kde se potkáme 2, 4, 8 lidí, je to taková klasická sobota, aby mohlo začít. A tím, že vlastně o víkendu nechodím na vrata, nehlídám po diskotékách, kdy mi to vlastně dá říct život 10 let, tak teď mám sobotu volnou, tak uděláme ke trénink. A je mi dobře, vyspím se, udělám trénink a mám volný celý víkend. Věřenců mám, ani sám nevím, kolem 20. Mám stálou klientelu, který ke mně chodí 7 let, 8 let. Mám i pár nových, teď jsem tady vlastně jednoho měl, Lukáše. Takže furt se nějak třídá, ale mě jeho říkám, už nemám tolik času, abych mohl se nevědnout těm lidem naplno, na full time, odpoledne před zápasama, před zápasem se dám volno 14 dní, takže už to mám takový koníček, že se rád s těma lidma rád jim něco předám, ale už to není prostě, bych prostě to měl jako práci a teď prostě makal a to, jo, na zápasy už nepřipravu, vlastně to vždycky říkám, kdo se zápasy musí chodit na Ačkový tréninky za Karlem Kaiserem, protože na to já nemám čas, já jim můžu předat nějaké zkušenosti, nějaké věci, ale bych ho připravil na zápas, to vůbec. Jsem měl jednoho borce, to je Icko, který měl zápas, ale bylo to obtížné, ale my jsme kamarádi, takže to bylo jako lehčí, ale přijde, že abych mohl trénovat někoho na zápas, to nezvládnu, na to nemám čas. Tak Radka jsem si zvolil, protože už ho znám dlouho, znám ho od 18 let, byť jsme měli nějakou kratší pauzu, ale pořád jsem ho nějakým způsobem sledoval, vnímal a dělám manažerskou práci a potřeboval jsem se trošku rozpohybovat a diversifikovat svoje myšlení. A Radek byl úplně ideální parťák pro mě, protože ty tréninky mají šťávu, mají náplň a je to fakt jediné místo, kde člověk prostě vypne, vyčistí si hlavu a je to paráda. Pro mě jako pro trenéra je strašně důležitý, když vlastně netrénuju ty zápasníky, tak aby měli kondici, abych jim naučil všechno správně a aby vlastně mohli žrát, protože oni hlavně ke mně chodí, že chcou jíst, takže pořádně tak vypotíme všechno a pak můžou jíst, takže takhle. Na svůj blížící zápas myslím každý den, od snídaně, až se probudím, až po večer, když usínám, mám to furt v hlavě, protože chci vyhrát a každý den obětuju, 24 hodin obětuju tomu zápasu, jak je to jídlo, jak je to spánek, všechno podřizuju tomu vlastně zápasu, je to můj život, takže tomu dávám all in. Ale pan Mňau prošel. Magdiny zápasy docela prožívám, ale naštěstí ona to má všechno pod kontrolou, takže vždycky má natrénováno, takže nějak se jako o ní nebojím. Ale tentokrát na zápas nepůjdu, budujeme doma s malým, takže se to užijeme si to na televizi. Já především, v čem se změnil můj pohled na zápasení po porodu, tak určitě ten porod byl taková dost jako zajímavá zkušenost a myslím si, že mi to dost jako posílilo a stejně tak i, že to zápasení mi dost jako pomohlo do toho samotného porodu a do toho jako rodičovství. A nevím, jestli je těžší porod a nebo zápas. V zápase člověk vždycky může odklepat a říct si, že už do toho nejde. To v tom porodu úplně moc jako nejde. Říct si v půlce, já jsem si to rozmyslela, já toho radši nechám. A každý to má jako svoje, no. Nedá se to úplně srovnat a přiznám se, že spoustu věcí z porodu už si ani jako nepamatuju, jak člověk má najetý ty hormony, tak spoustu těch věcí prostě jede úplně na automat, no. Svoji soupeřku vnímám jako velice zkušenou, takže to není rozhodně někdo, koho bych chtěla podcenit a myslím si, že i na první zápas po porodu to bude tvrdý oříšek. Tak když se malej narodil, tak já jsem neměla ještě úplně jasno, jestli jako chci zase zpátky zápasit nebo ne. Ale vlastně už v průběhu toho těhotenství jsem prostě koukala na oktagony a úplně jsem si říkala, ježiš, já bych to vlastně jako chtěla taky. A chytila jsem úplně jako druhej dech a myslím si, že se jako vracím ostřejší, než jsem odcházela. No. Že v tomhle to mě to jako dost nakoplo a těším se na to.
Co se týká našeho zápasu s Malory Martin, tak samozřejmě otázka, kde se to bude odehrávat, jestli to bude třeba víc v postoji nebo na zemi, jak moc budeme wrestlit, ale obě dvě jsme jako dost zkušený zápasnice a komplexní, takže si myslím, že se dá očekávat to od každého něco. I teach five times a week. I teach every day kids classes in the evening, and then on Saturday I teach adults. I would usually train as well, but now since I'm fighting in 2 weeks, I just teach, and I maybe do one or two rolls with some blue belts or even white belts who don't have a partner, just to kind of like. Just for them to have some fun, and I help them go through the techniques that we did in a previous class, so they can see how they can implement that in their game. I got my black belt last year after I won a silver medal at the World Championships. I didn't go very smoothly through it, but I think I earned it the best possible way to get it on the podium at a World Championship. It was really cool. Oktagon 51 v pražské O2 aréně už 29.12.2023. Daruj zážitek. Lístky v sítích Ticketmaster a Ticketportál.